si! Ještě, Miško, ještě hraj! A v klidu si věď si jdeme. Dobře. Znova, vyjede ti, Udělej kličku doleva. Neho vyjezd a pak hned na ně. Tak, teď. Výborně. Vesino, hraj. Přemo. Výborně. No, já mám to podržen, ty si to dojeste v klidu. Já bych vám dal ten chleba podržet, ale to Věď si! Já bych vám ho sežrala. Jo. Aňušku, máš čas, neškoda. Dejmejte se, stůjte! Pojď, Michale. Ještě. Třeba. Míšo. Přijajte ale! Na zem a pojď hlavu. Tak mluvedej. Pojďte, Sáku. Ještě. Hlavu, dej si. Hraj to, Majdo, ty mu to zpracuješ. Dobře, Teso. Mluvedej. To je ono. Majdo, vůbec si do balonu. Hej. Na zem, hraj. Dejve pěkně. Nahrávejte si! To je špatný. Dobře. Hezky, Ondra, hezky, Ondra. Pěkně, Ondra! Ondra, pěkně. A zase se mu hejbě, Dejve. Hejbni se mu víc dopředu ještě jdi. A v klidu! Dojď. Tada. Hezky, Tádo. Výborně, tady. Výborně. Zaber ale, Dejve! Ale to bylo výborně. Dobře. Maria, to budu se takhle zase... Hej. Dobře, pusí tam. Krásně. Pojď, Dejve, sám, v klidu! Nevadí, Filipku, dobře jste myslel. Otoč se. Celý střed. Káďa, až vyjede. Jdeš, ale, no. Daj, no, vidíš to. Filipe, to je nádherný, ale gól dej. Dobrý, Ondra, dobrý. Výborně. Nevadí, dáš jiný, dělej. No, dobrý. Otoč. A gol. A hnedka na ně, jedem! Jedem, Metar! Hej. Zpátečka! Vracejte se! Hezky si, ale gól z toho. A jedem, kluci! Pojď, Káďo, doleva. Kluci, máte ho tam pozádat. Jedem, Tadeáši, jedem! Tadeáši, to je do středu! Tyčce ne, sakryš. Zavrzený. Dejme v klidu, v klidu! Hezky to myslel. A zaber, Klindo, zaber! To je ono! Super! Hej, zkus Vaňo. Jedem! Hej. Koukej. Hezky. Výborně, Zelí. Dobrý, Teso. Dobře, kluci. Teď si počítat. Pojďte si, no. Aj, dobrý, to nechci dát to Pojď, nezmiju. tu už bylo podruhý. Gába to takhle zachránil. Kam jsi dostal? No, tak těžký souboj, no, to se snad ukáž. Máš okolo, vidíš mě? No, tak je to skvělý. Tam jdou slzy, tak je to dobrý. Přestaň vňukat už, ale Hergot. Udělej, Jozo! Ostravý. Gábo, pěkně.
Dobrý prdelko. Co? Tak už přesně brát. A dozadu! Dave, musíš! Hezky. Dobře, Dave, dobře! Pojď, ale to chtělo tady, musíš větší důraz. Musíš dál! Takže rozjetý z brány. Výborně! Míšo. Hezky! Míšo. Máš tam krindu. To musí být dřív, ty vado. Pomož si s branařem. Pojď, pojď! Dobrý. Janečku, za tebou. Střed, pomož Zelí. Zelí, střed! A Míšo, pryčtě, Adi, výborně. A Tomajdo, bojuj, ještě, ještě. A nahraj na A druhou. nahraj, no. Sebenu to. Míšo, dobře, a pojď. Dobře, Filipu, Jdi, pojď, jdi, pojď, jdi máme po něm. gól. Pojď! Hezky, hezky. No, teďka dostane. Taky? No dobře. Beru to jako vlastně toho záběr, ale podle mě, no on byl. Já nevím, jak to tam. Hraj! Nic se mu, no. Ty si jdeš zadu. Dobře. A pojďte si. A palem Jura. A zkus to tam. Jsi za tebou. Jo, tady. Tady až to tam přijde. Jo, Zelí dozadu. Hraj. No, skutečně, jako infantilní jsou silnější, že ne? Ty větší kluci, ale mají na ně. Přebore. Hraj. Sebe, Jirko. Golman. Udělá chybu. Dobrý, hezký. No. A jedem, kluci, dohrejte to. A hraj, Tomajdo, hraj. Dobře, dej to tam. Tomajdo, výborně, ale škoda. Míšo, běhni tam na ně. Pracuj to, ne. Bojuj. A pojď ke svýmu. Dělej, máš volno. Ty si to na zem a hraj. Na zem. A hraj, může cokoliv, pojď. Hrej, Krindi. Dobře, Míšo. Hraj, ruka. A jedem, kluci, dej. Kluci je váš. Hej. Jsi si naběhni mu. Míšo, ale do těla. Ne, to už je škoda, už jsme byli vepředu a už je to zase vzadu, podívej. Jej. Můžeme dát góla a dostaneme málem. Hezky, Nemám, hezky. To, dostanete. a dej jo. Krindu, proč si nezařeš? Tam, dělej dopředu. Zaber mu, blízálku. Dobře. Míšo. Ještě, Ela. Ježišmarja, dobrý. Ještě. Do lajny, to je ono. Ale zaber. Výborně. Před balonti. Tanečku, dobře to bylo teď. Ježíš, ten tě udělal jak malou holku. Golman, Jej, jo. Tadeáši, makej. Odřej. Ale on je rychlý právě, on dostal do vínku rychlost. Golman. Obsadíme, Míšo. Hodím to. Fajn. Pěkně. Hezky. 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 Gól. Šup. Když kůzí, já to nemůžeš vyhrát, ten souboj v kůzi. Výborně, jdem. Jo. Nevadí. Výborně, Klino, dej do. Hezky. Páťo, pojď. To by bylo moc hezké. A v klidu. A pošli jim to. Fajn. Pojďme. Jedem. Góla. Nenechte rozkoukat. Míšo, zaber. To je ono. Jedem, kluci, dáme góla. Výborně.
Výborně, hoď to. Jedete! Páťa! Páťa, nejde! Prýchovala na rážkách v Barceloně. No teda. Teď to házeli Messimu. Jedem, kluci! Nevadí. Parádní akce, ale. A věci! Musí je fandit, já mám to jasný. Berem, 5. No. Jedem, kluci! To je ono! Oh! A v klidu a góla! Tam. Výborně! Krindoj! To kdo vyhrajou, to je jasný. A teď to tam dá. To mělo být. To mělo být, ale... Nevyšlo. Výborně! Dobrý. Dobře. No. To nevadí. Otoč! Dané, hráče. Tak. Ale to je pomalý. Hezky. Jedem, kluci. Jirko, záloha, jo, Teši. Míšo, pojď ještě. A je Ale Páťa, jedem! To má na drog, no! O, výborně. Ale ho tam ještě. Páťa! Hej! To je Hrdá. Teď to super. Ale ty se nepočítaj. Jsme jim měli něco koupit dětská dneska. Pojď, Míšo, to je ono. Jedem, Vestor, borci jste, jedem! Matkej tam lízošu. Nevadí, dobře. Otoč se, každý. A rozjeď si to, vyjeď si. No, to je ono. Káťo, dopředu. Míšo, ne do hráče, zkus vodně jít. Obráceně. Nadaš si to s Gábou, Hej, výborně. teď Hoď. jdem, makej. Na druhou, no. Míšo, se... A děj, Míšo. Hezky, Klidu! pěkně. Klidu. Bracha, vyjede ti. Já nevím, já jsem se nekoukal. Záda přijdou. Jedem, Miška. Mají nahráno, goly. Střílej. Výborně. Hezky. Klidně to. Meteor, jedem, ještě si dejte. To je fauly. Hej! No, Tomí. A hoď mu to Krindovi. Pozdě, to mají do. Míšo, pryč. Hej! 5 vedem furt. Výborně. No, škoda. Škoda. No, ale Míšo, to musíš mít. Dělej. Julo! Nevadí, ještě raz, Jitino. Dobře, ty si, ještě to zkus. Dobře. A před balón, to mají do. Tady, pojď. Pojď s ním, ale to mají do. Daj. Dobře. Dominiku, hrábni, ale! Jedem, Meteor, kluci, Podanečku, jedem. výborně. Ne. Jděte od sebe. No, výborně. Podívej se. Míšo, zaber, ale pojď, vracečka. Gába dobrý, jak je tam Gába, jak víme, že to je dobrý. A Míša, šup. Výborně. Tady, tome. No, nic. Hej, Tomí. Tam je rychlý. A nic. A jdi mu dopředu. Míšo, to je pomalý. Uklíš se, kde je, uklíš to. Výborně. Kdo dá gola, vyhrál, hoši. Přesně tak, jedem. Kdo dá gol, vyhrál. Jedem. Makáme. Jedem, Meteor. Míšo, v klidu. Jedeme. Meteor, dáme gola, jedem. Dobře, Míšo, pojď k sínu. A před balón. Tady dopředu.
Poslední minuta, Gábo. Ne, poslední, dodá góla a vyhraje. Dodá góla, vyhraje, takže šup. Výborně, Filipku. OK. Roh, rozbíjej. Rozbíjej před bránu. Přebo. Ne, dobrý to bylo. Hrajou hezky. Podkopni to, Pryč, tak. klidně. A zatím, chlapci. Ale stáněte to, obsaďte. Vějte, vějte. Je, ty vado. 10. To bych nepočítala tohle, ale. Já jsem přísnej rozhodčí. Nejste vy odsaď. Gában zahrál rukou, ale já jsem ho sám viděl. Dělej nemožný. Ondro, chytneš